Věděla jsi, že ledovce se rozpouští a že jednou celá planeta bude pod vodou? To mě ani nepozdravíš? A říká se tomu globální oteplování. Hele, Šimone, já ti potřebuju něco říct. Třeba kdybychom si každý nosili vlastní tašku do obchoďáku, tak to můžeme o hodně zpomalit. Ale já mám problém. Planeta má taky problém. Lidstvo se jednou bude muset adaptovat na vodu. Šimone, já už to fakt nezvládám. Počkej, kam to jdeš? Tvoje zuby jsou jako hvězdy. Jo? Jo, žluté a daleko od sebe. Kouření podporuju. Pomáhá to ti životnímu prostředí. Zabíjí lidi. Hele, fajn pokec a kouření zdar. Kluci, to je vaše práce. Teď planeta je tak znečištěná, to si ani nedovedete představit. Kámo, ty jsi chytrý jak rádio. Společně bychom měli třeba zredukovat odpad. A nebo aspoň tříďte plasty. Tebe vytřídím. Dobře, takže děláte bordel a ještě byste si ze mě škatulkovali. Ne, to je jako, že ti rozbijem hubu. Jo. Tak čau. A slyšela jsi, že všichni budeme mít doma dva migranty? Budou nám běhat po obýváku a užívat sušenky. A každou středu jim budeš půjčovat auto. Fakt jo. Jak můžeš vykládat takovýhle dezinformace? A jak ty to můžeš vůbec poslouchat? Šimone! No co, viděla jsi někdy nějakýho migranta? Neviděla, co? Joši má fakt plný zuby. Proč ničíš ten chodník? Ale já ho neničím. Já maluji. A když je pomalovaný, tak snad není zničený? No, víš, já maluju všechno, co cítím. A já cítím, že tohle není dobře. Když jsem smutná, maluju mráčky. Ale když jsem veselá, maluju sluníčko. Jo, a víš, kolik to v sobě má chemikálií? Možná maluješ sluníčko, ale ničíš tím podíčku. A co kdybych namalovala třeba tebe? Tak čau. Ségra, víš, co jsem se dozvěděl? Zdražili auta a máslo. Počkej, to je vážný problém. Nebudeme mít čím jezdit a co jíst. Jsi v pohodě? Když k tomu přidáš globální oteplování, války a ničení životního prostředí. Prosím, Šimone, buď na chvíli stícha, když ty se chováš jak totální magor. Ještě tady to kouření. Ty kouříš? Ne. Šimone, vždyť je ti sakra 12. No a co? To znamená, že mi bude planeta lhostejná? Teď zachraňuju životy. Vlastně i ten tvůj. A nebylo by třeba lepší nejprve zachránit ten svůj? To nechápeš.
No a takže Sir Johnson přesto, že zvolil výbornou strategii. Takhle, vzhledem k tomu počtu vojáků, který si vzal sebou, nakonec přeci jen v boji padl. Mě mrzí, že se lidi zabíjejí. Místo toho, aby se rozumně domluvili.